Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Populární hvězdy si chtějí dát pauzu. Oblíbený herec Brian Cranston, prvníkový táta, Trambo. Ano, Trambo. Ten nejlegendárnější dílo Briana Cranstona. Ale je pravda, že on teď už celkově nebyl v moc úplně extrémně povedených věcech, nebo jak to říct? No, ano. No, no. Takže, proč ne, Trump dobrý. Chystá velké změny v osobním a profesním životě. Podle vlastních slov na Oscara nominovaný tvůrce plánuje v roce 2026, tedy přibližně ve svých 70 letech, ukončit činnost své produkční společnosti Moonshot Entertainment a prodat svůj poloviční podíl v lihovaru Dos Hombres, který založil s parťákem z perníkového táty Aaronem Polem. A nakonec se odstěhovat ze Spojených států do Francie minimálně po dobu 6 měsíců, skoncovat s prací, aby se mohl plně věnovat své manželce Robin Derden. Dír den, to je jedno. Během rozhovoru pro GQ UK herec dodal: Chci změnit paradigma. Posledních 24 let se Robin držela mého stínu. Byla plus jedna, byla manželkou celebrity. Musela přizpůsobovat svůj život podle mého. Má z toho obrovský užitek, ale jsme si nerovní a já to chci napravit. Zaslouží si to. Ano, chci nemít práci a jenom se vále doma, jako ona, nebo jak to máme? <laughs> ne, dělám si, p. ona je to reálně. Uh, Otravný prostě. Já vím, že jako třeba Hanka to taky říká občas, že někde je a někdo přijde a ty si ta Hanka odbeduje jeda a tak, a že to prostě není úplně příjemný. Takže chápu, že ona to má logicky mnohem horší ještě. Ani zdaleka tedy nejde o odchod do důchodu, nicméně jak se zdá, hollywoodský rodák zkrátka hodlá výrazně zvolnit své pracovní nasazení a po nějaký čas nezvedat telefon. V současné době to ale ještě neplatí. Brian má několik rozdělaných projektů, například ještě tento měsíc bychom ho měli vidět, si <laughs> ten Lukáš od všech našich tanků, F*** je, já jsem jmenuje od Hanky a zvolnit pracovní nasazení a po nějaký čas nezvedat telefon. V současné době to ještě neplatí, Brian má několik rozdělaných projektů, tento měsíc bychom ho měli vidět ve filmu ve na Asteroid City, s nímž Cranston jako součást delegace navštívil i nedávný festival v Cannes. Brian Cranston není jediný aktuálně populární herec, který se chystá dát si pauzu, podobné prohlášení přišlo od Toma Holanda. Ten během jednoho z rozhovorů fanouškům sdělil, že práce na jeho nejnovější minisérii od Apple TV pod názvem Přeplněný pokoj. U ní sloužil zároveň i jako jeden z producentů. Vyčerpali natolik, že si nyní potřebuje dát práce u filmu aspoň roční přestávku. Náročné natáčení, ponoření se do ní teda složité postavy a zároveň řešení všech problémů v pozici producenta mu prý v osobním životě přivodili menší emoční zhroucení a tak potřebuje na rok vypnout. Ty normální lidi, co si dávají dovolenou na 14 dní, pH tak mý bro, taky potřebu na rok vypnout. Posledním celovečerním snímkem zůstává videoherní adaptace Uncharted z Loňska a vzhledem k tomu, že nad jeho návratem do role Spidermana vysí otazník, budeme si muset nějaký čas počkat na to, s jakým novým projektem talentovaný mladý herec příště přijde. První epizoda desetidílné série zpera Akivy Goldsmana, který dělal Star Trek Picard, ale taky je to spoluautor, uh, jak se jmenuje, taky fakt dobrý film ne, já, já, legenda, ale to nemyslím. Čistý duše, jo. A já robota a tak, že. A Kiva Goldsman, dost dobrý scenárista. A je to spolu showrunner, mám pocit na tom. Na tom pokoji, který je podle skutečné události, podle prostě týpek s nějakým duševným onemocněním v reálném světě byl, jak se tomu říká, osvobozené osvobozený kvůli prostě poruše, kvůli nějaký psychický poruše, už nevím jaký. Ah. Vole revizor? <laughs> jo no, Praha. Jsme tady, jsou tady všude. Může mě Zendá taky pomoct osobním životem? Zendá, Jo, dobrý, no. je, je zajímavý, o tom píšou něco trochu jiného tady na Kinoboxu. Píše to Tomáš Hardy Chvala neunesl kritiku, Tom Holland si po zdrcujících recenzích dá rok pauzu. Wow. Tom Holland se na nedostatek úspěchu v komerčních projektech nemůže stěžovat. Jeho ambicioznější pokusy o herectví však zatím dopadají rozpačitě. Herec se po neúspěchu seriálu Přeplněný pokoj rozhodl, že si dá na rok pauzu. Čekat. Ďábel odnesl převážně chválu, Holland zůstal ve stínu hereckých kolegů. Sherry bylo střelo mimo cíl. Jako je to docela fajn film. Přeplněný pokoj vznikl pro Apple TV a má odstrašující reakce na Rotten svítí 8%. Fakt jo. Škoda to z toho traileru to vypadalo docela zajímavě. se musím podívat. Rotten to pře... Oh, room. Jak se to jmenuje ten přeplněný pokoj? On tedy jak byl i producent Crowded Room a oh, jmenuje se to úplně normálně. Oh shit. Na no to se musím podívat. Fak 8%? To je strašně málo, to je snad rekord, ne? Uf, už má 18, dobrý, už tady je tak hrozný. Ale diváci, evidentně 97%, tak já nevím, co tady zase, jestli, jestli to nebude taková ta standardní divná situace. Vypadá to, jako by tenhle se nemohl přijít na to, co vlastně chce být, šokující, kriminální drama, a a nebo jestli chce být o stigmatu kolem mentálních poruch a tak končí, takže jiný nedá ani jedno, minutu po minutě, to jde hrozně pomalu, je to jako číst novelu, která řekne, která musí využít stovky stránek, aby řekla krátký příběh, přeplnění pokoj je letargický true crime drama, který wow, Chápu, že číst to sebe je to se příjemný, speciálně tady s přímo je Tom Holland. Vypadá to, že tam prostě to hrozně málo stane na tak dlouhý, na tak dlouhý seriál. Což v tu chvíli dává asi smysl, že třeba diváci, co mají za sebou jeden díl, to možná zatím neberou tak špatně. Pokud je tohle reálně, Apple nemá špatné věci? Apple většinou nemá úplně nejhorší věci. Tím nechci říct, že má jenom skvělý věci, ale většinou se drží aspoň na průměru. Zajímavý. Uh, důvodem je prý Jasně, no. takže prostě reálně nikdy neřekl, že by to bylo jako to. Tohle je prostě takový spekulativní článek. Ale zajímavý, že to má tak odstrašující první reakce, teda ten přeplněný pokoj. OK. Režisér Brian Singer se chystá vrátit úder. Brian Singer byl dlouhý čas jedním ze nejnadějnějších mladých tvůrců v Hollywoodu. Jeho kariéra se zdala být neotřesitelná. Rodák z New Yorku se proslavil začátkem 90. s svým debutem Public Access. S ním vyhrál velkou cenu poroty na festivalu Sundance. Následovaly chvalené snímky jako obvyklý podezřelý. Skvělý mimochodem obvyklý podezřelý usual To je úplně nice film s skvělým Kevinem Spacem, který teda Není až tak skvělý jako člověk, ale jako herec. <laughs> oh, bože, proč jsou všichni herci takoví divňáci? A, nebo nadaný Žák, a poté v roce 2000 natočil první film z populární série komiksových X-Men, a jeho jméno se na následující dekádu stalo synonymem velkorozpočtové akční blockbusterové zábavy dekádu, až tak dlouho, jako on točil, jo, hádám, že se to dá tak říct. Celá tahle bublina praskla při natáčení hudebního životopisného snímku Bohemian Rhapsody, šefům studia 20th Century Fox s režisérem, jenž si nějakou dobu nesl pověst problematického tvůrce, jehož časté absence na place a nevyspytatelné chování začalo narušovat pokojný průběh produkce, došla trpělivost a Singer byl z natáčení velkého komerčního hitu vyhozen. Když se k tomuto ponížení záhy přidala i nařčení ze sexuálního obtěžování mužských hereckých kolegů, sahající až do let. Jeho skvěle rozjetá kariéra se v éře e hnutí mítů odcla u ledu a dodnes z tohoto pádu e, to nepovstala prostě. Singer byl poté nějaký čas upsán režii dlouho chystané verze Rudé Sony, jejíž preprodukce se kvůli kontroverzím režiséra na dlouhý čas zastavila. Po pěti letech se zdá, že Singer se pokoušel comeback a zároveň návrat ke kořenům, to vše však mimo Hollywood. Podle serveru Variety se kdysi populární režisér snaží v tichosti sbírat podporu mezi filmovými investory pro realizaci rovnou tří nízkorozpočtových hraných snímků, odehrávajících se v prostředí Izraele a okolí, kde sám režisér několik posledních let v ústraní žije. Jeden z projektů by měl být dobovou podívanou odehrávající se v Izraeli 70. let minulého století. S producenským zastěněním těchto hraných děl, Singrovi pomáhá jeho letitý spolupracovník, producent Jason Taylor, X-Men Apocalypse, ten má teda cit uh, pro výběr filmů, hádám. Co produkoval dal? Si si... Hm? Zamaně má psaný. No nic. Každý ze tří filmů by měl operovat se skromným rozpočtem kolem 10 milionů dolarů. To však není vše, co se Brian Singer v těchto dnech snaží chystat. Zároveň se režisér pokouší dát dohromady financování pro natučení dokumentárního filmu o sobě a svých utrapách a křivdách. Haha. <laughs> <laughs> Okay. <laughs> Jež mu přinesla právě presumpce viny z výše zmíněných nařčení ze sexuálního obtěžování, které nebylo nikdy přímo dokázáno. Singer tímto krokem slibuje náhled na celou aféru z vlastní perspektivy, na což mu rozhodně nikdo nemůže přijít právo a bude zajímavé sledovat, zda mu jeho ambiciozní záměry vyjdou či stroskotají podobně jako jeho kdysi zářná kariéra. OK. Minimálně třikrát v měsíci si poštím tu scénu z místnosti pro padezřelé, to je filmový klenot, pravda. Jako rozhodně obvyklí podezřelí jsou zlato prostě. Brian Singer má hodně jako kvalitních filmů za tu jeho kariéru, takže jako škoda, že to takhle celý krachlo, speciálně prostě tehda lítali ty obvinění z různých sexuálních věcí, to vlevo, vpravo, pořád, všude a je otázka, kolik lidí tehda třeba vlastně, já nevím, jak to říct, jako kolika lidem ztroskotala kariéra neprávem. Je prostě otázka. Ale na druhou stranu mám pocit, že točit dokument <laughs> sám o sobě a o tom, jaký jsem chudák, není úplně ten optimální řešení téhle situace. Ale hej, ať si singer dělá, co chce, třeba dokument bude dobrý, proč by nebyl, že jo? Jako režisér je schopný a tak. Takže... Co já bych mu přál, aby mu ještě vyšel comeback, konec konců je mu 57. To jako ty režiséři často pracují dost dlouho, takže by ještě mohl ze sebe dostat jako docela hromady kvalitních filmů. Brian Singer, přeplněný pokoj, Marvel je zase originální. Okej, okay, počkat, cože se děje. Zájem o Marvelovskou filmovou sérii znovu živili třetí strážci. Ach jo, proč? Já tím jako nemyslím nic proti strážcům, je to super film, ale prostě. A uh, já čekám, kdy lidi začnou si být tak nějak vědomi toho, že úplně to, že vyjde dobrá Marvelovka, neznamená, že by další Marvelovka měla být dobrá, ale tak uvidíme. Možná jsou na to zvětšinu už třeba i zvyklí a já jsem jenom hrozný důmr, co nezná lidi, což jsem, takže hej. A, uh, takže, takže... očekávám titul tajná invaze, Nick Fury, bude ho hrát Samuel Jackson samozřejmě, Marvel zveřejnil už čtyři trailery. <laughs> já no. A tak bude to seriál, hádám, že čtyři trailery nejsou tak moc. Bude tam samozřejmě Iber Ben a Olivia Colman. A nyní se můžeme dostat k exkluzivnímu klipu, který obsahuje pět minut úvodní epizody, který marketingový tým zašifroval na nové webové stránce. O můj bože, jdeme odšifrovat tajnou stránku Marvelu. A tady určitě bude to heslo napsané, co? O můj bože, tady je. Jsem geniální šifrátor. Bam. Jsem genius. Co vám na to mám říct, hoši? A možná je tu nějaká jedna dívka, kdo ví? Lidi dali, co, to, jak se to mělo zjistit? Pozorní uživatelé a uživatelky stačili zaznamenat adresu, která postupuje, vstupu heslo. Lidi dali hlavy dohromady, Web Collider přišel s informací, že heslo je pozorání sebe, víte, přístup ode umožněn a ve kerském duchu následuje načítání ze švroleného souboru. Klub se. To je prostě popis toho klipu. Jak přišla na to heslo? O oh, můj bože. Chcete se na to dívat nebo ne? Reálně to jsou asi všechny zprávy, co máme z dnešního dne. Všechny trailery, takže teď se buď bude hrát Zelda, nebo se budeme dívat na tohle. Což má asi pět minut. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus